Pán s vámi. Slova svatého Evangelia podle Lukáše. Ježíše cestou doprovázeli velké zástupy. Obrátil se k nim a řekl: Když někdo přichází ke mně a neklade svého otce, svou matku, ženu, děti, bratry a sestry, ano i sám sebe až na druhé místo, nemůže být mým učeníkem. Když někdo z vás chce stavět věž, nesedne si napřed a nespočítá náklady, jestli má dost na dokončení stavby. Kdyby totiž položil základy a nestačil ji dokončit, vysmáli by se mu všichni, kdo by to viděli, a říkali by: tenhle člověk se pustil do stavby, ale nemohl ji dokončit. Nebo když má některý král vytáhnout proti jinému králi, aby s ním vedl válku, nesedne si napřed a neuvažuje, jestli se může z 10 000 vojáků utkat s tím, kdo proti němu táhne z 20 000. Jestliže na to nestačí, vyšle posly, dokud je ten druhý král ještě daleko, a žádá o podmínky míru. Kdo nenese svůj kříž a nejde za mnou, nemůže být mým učeníkem. Tak ani žádný z vás, kdo se nezřekne všeho, co má, nemůže být mým učeníkem. Slyšeli jsme slovo Boží. Malé děti mohou do kaple, ještě menší děti z rodiny